Fagus Games, herní pořad Fagus, když se nestratíte ve světě PC her. There are loved ones in the glory whose dear forms you often miss when you close your earthly story. Will you join them in their bliss? Nejprve se podíváme na novinky ze světa PC her. První novinkou je World of Warcraft. Podíváme se na page, který přinesl nové změny, také nového bosse, a podíváme se, jak si vede World of Warcraft po stránce tržeb. Poté se podíváme na hru Alien Rage, hra, která sází všechno na přímočarou akci. Poté vám představíme nové DLCčko ke hře Metro Last Light. Také vám představím Datadisk Diablo 3 Reaper of Souls. Také se podíváme na Elder Scrolls Online, nové informace a frakce. Také se podíváme na nový trailer ze hry Call of Duty Ghost. A poslední novinkou je Battlefield 4, koukneme se na nový trailery a ukázky ze hry. War of Warcraft. Do WoW přišel poslední page 5.4, ve které musíte svrhnout Garrosha. A teď z jiného soudku. Tržby z War of Warcraftu klesly o více než 100 milion dolarů. Na řadu přichází proto otázka, přijde WoW na free-to-play model nebo ne? To by mohlo War of Warcraft zachránit na čas, ale také mu zasadit poslední ránu. Ať to dopadne, jak to dopadne, éra WoWka se chýlí nejpravděpodobněji ke svému konci. Alien Rage. Chtěli byste herní jízdu ve stylu 90. let? Já upřímně ano. Vývojáři chtějí udržet tempo jako u Quakea. Jejich záměr je udělat rychlou a přímočarou akci, která bude zábavná. V jednoduchosti je krása, ne? Povedený koridor, který dokáže upoutat hráče k židli, je správný koridor. Hráč má jediný úkol, a to kosit hordy emzáků, které budou na vás stále útočit jako vzteklí psi. Klasický hrdina na steroidech a spousty emzáků, to je mix na zábavu. Na PC vyjde Alien Rage 24. září za $20 společně s multiplayerem. Metro Last Light. Další DLCčko pro Metro, a to Developer. Ne, ten nepřináší žádné možnosti vytvoření modifikací, ale střelecké výzvy. A také možnosti si na střelnici namontovat jakékoliv vylepšení ze hry. Nesmíme zapomenout na misi, ve které budete kosit pavouky jako na běžícím pásu, to vše za $8, já bych do toho nešel. Diablo 3 Reaper of Souls. Než se usadil prach na třetím díle, tak se nás řítí datadisk Diabla. Konzolisté si teprve mohou vychutnat samotnou hru, a to se všemi již opravenými chybami, co měl třetí díl na PC a co nový díl vlastně přinese, když pominu nové herní úrovně i větší level u postavy, bossy, tuny zbraní, ale většina novinek není 100% jistá. Zatím vše berte z rezervou, než se časem dostane na světlo boží oficiální informace. Protože víme, jak to chodí s vývojem Diabla. Můžeme jen doufat, že dostaneme pořádný nášup zábavy a kvalitního zpracování.
Elder Scrolls Online s free-to-play hrami se nám roztrhl pytel a naštěstí do tohoto pytle nepatří Elder Scrolls Online. Měsíční poplatky by měly být $13 nebo 13 euro. A co nám nabídne, když pominujeme fakt, že hra vychází z konceptu série Elder Scrolls, a to nám dobře známe, žádné klasické klasy. Jednuše váš mák si bude moci po světě běhat i v železném brnění a máchat si přitom mečem, jako kdyby se nechumilo, a k tomu si zakouzlit. Systém bude hodně podobný jako u single playeru. Vývojáři i prozradili, že se ve hře dočkáme tří frakcí, aliancí, které si půjdou lačně po krku. Hra by měla být o dobývání hradu a dalších významných míst, ale vše ještě zabolen v obrovu nevinnosti. Ale nemusíte se bát, určitě vám přinesu preview. A zpátky k frakcím. Vývojáři si dobře uvědomili, že jedna frakce bude mít moc navrh, tak zbylé dvě se prostě s časem spojí a tím se vyrovnají síly. Elder Scrolls Online vypadá jako slibné MMO hra. So the Empire is weak, but their leaders are cunning. The current occupant of the Ruby Throne in the Imperial City is Empress Regent Clivia Tharn. Call of Duty Ghost. Nový trailer ukazuje totální zkázu ve vesmíru. Čekáte od nového dílu Call of Duty nějaké novinky? Nový příběh? Tak to vás klamu. Amerika čelí opět útoku cizích mocností, které zastavíte právě vy hráči. A tentokrát vám nebude pomáhat jen lidskličtí kolegové, ale také němá tvář, ano, čtyřnohý přítel. Jedna věc je jasná, všichni aktéři mohou umřít, ale pes to určitě přežije. Na to můžete vzít jet. Dočkáte se přísně lineární kampaně plnou emocí a multiplayer, který je hlavním tahunem celého titulu. Toť vše. Battlefield 4. Původně jsem se obával, že čtvrtý díl bude jen větší DLCčko třetímu dílu Battlefieldu, ale teď s jistotou můžu říci, že ne. Dočkáme se zajímavých novinek, jako je větší možnost si upravovat své zbraně, možnost podvodního boje, větší destrukce prostředí, které nebude jen tak pro ozdobu. Záběry ze hry napovídají, že čtvrtý díl bude skvělou zábavou, jinak se nemusíte bát. A na Battlefield 4 se taky chystá preview,